Dobrý den, tímto vás vítám na dubnovém zastupitelstvu. Chtěl bych teda nejdříve navrhnout ověřovatele zápisu, kdy navrhuji pana Pitnera a pana Jaroše. Pokud máte někdo jiný návrh, nemáte, tak já poprosím o hlasování. Děkuji, ověřovatelé byli schváleni. A nyní program přečtu. Program je za prvé zahájení, za druhé volba ověřovatele zápisu, za třetí projednání a schválení programu jednání, za čtvrté prodej pozemku, záměry prodeje, nabídka úplatného převodu, za a prodej části pozemku parcelní číslo 1268/2 a 1490/4, za b prodej pozemku parcelní číslo 428/1 Vranov, za c záměr prodeje pozemku parcelní číslo 4405 lokalita pod Mitexem, za D záměr prodeje číslo pozemku parcelní číslo 3075 opakovaná žádost, za E nabídka úplatného převodu pozemku parcelní číslo 1049 UPZSVVM, za páté změna rozpočtu číslo 5 portál občana, za šesté projekt snížení energetické náročnosti budov v Mimoni, za A úvěr na financování projektu, za B revolvingový úvěr na financování projektu, za sedmé OZV o stanovení školských odvodů, za osmé individuální dotace svaz tělesně postižených, za deváté výroční zpráva městského úřadu za rok 2020, za desáté zápis jednání kontrolního výboru, za jedenácté zápis jednání finančního výboru, za dvanácté zpráva o kontrole plnění usnesení, za třinácté diskuze. Zastupitelé si mají nějaký bod do jednání nemají, já jich tady mám pár teda, všichni vám byly poslaný teda na cloudy anebo do e-mailů. Takže první bod, to je 13, budeme hlasovat vždycky o každém zvlášť, jestli můžeme. Je návrh podání žádosti o dotaci k dotačnímu fondu Libereckého kraje programu 8.6, podpora retence vody v krajině pro projekt terénní úpravy zámeckého parku v Mimoni obnova tůně. Tento program v podstatě vyskočil nedávno a musí se podat žádost do 30. dubna, vyskočil na začátku dubna a musí se podat žádost do konce dubna. Tak jestli souhlasíte, poprosím o hlasování se zařazením do programu. Děkuju, program byl zařazen, ta bod byl zařazen, bod, který bude následně potom 14, schválení úvěru ze Státního fondu podpory investic na akci snížené energetické náročnosti bytových domů v Mimoni. To se jedná o ten bezúročný úvěr, který nakonec vyšplhal k částce 139 milionů, o který můžeme žádat. Je to ten bezúročný úvěr, jak jsem říkal, ohledně těch zateplováních domů. Poprosím o hlasování o zařazení bodu. Děkuji, bod byl zařazen. Potom bod 15, návrh podání žádosti o dotaci z dotačního fondu ministerstva vnitra na nákup hasičského auta. Zde se jedná o další žádost, ale tahle to je z ministerstva vnitra, která taky v podstatě vyskočila tento měsíc. Takže poprosím o zařazení bodu, o hlasování. Děkuji, bod byl zařazen. Bod 16, návrh podání žádosti o dotaci z LAK Podralsko zase výzva MAS číslo 7 na akci rekonstrukce náměstí 1. máje v Mimoni. V podstatě to taky vyběhlo teďka v dubnu a do 13. května se musí požádat o tuto dotaci. Je tam alokováno až 4 milionů, nebo 8 milionů je tam dohromady alokováno v LAKu na tyto akce. Poprosím o hlasování o zařazení bodu. Děkuju, body byly zařazeny a nyní poprosím teda o hlasování o programu, jak byl přečten s těma bodama, který jsme tady odsouhlasovali. Děkuji, program byl schválen a nyní bod 4, prodej pozemku, záměry prodeje, nabídka úplatného převodu, teda bod 4a. Prodej části pozemku parcelní číslo 1268/2 a 1490/4.
Zastupitelstvo města Mimoň schvaluje dle důvodové zprávy za a prodej části pozemku parcelní číslo 1268/2 ostatní plocha u výměře 47 metrů čtverečních dle geometrického plánu číslo 2392/38/2021 část označení parcelním číslem 1268/2 konec závorky a části pozemku parcelním číslo 1490/4 ostatní plocha o výměře 28 metrů čtverečních v závorce dle geometrického plánu číslo 2392/38/2021 část označená parcelním číslem 11490/5 konec závorky oba v katastrálním území Mimoň za cenu ve výši 300 korun za metr čtvereční plus DPH. Pan Římská 4 471/24 Mimoň za podmínek uvedených předložené kupní smlouvě a za B kupní smlouvu předloženém znění a C ukládá starostovi města kupní smlouvu, která je přílohou tohoto materiálu podepsat. Zde se už jedná jenom o podpis smlouvy. Jsem ve střetu zájmu, ale hlasovat tady budu. Za finanční výbor, myslím, že tohle to projednával. Asi bude pan Pitner. Takže za finanční výbor my jsme všechny body schválili, až na jeden bod tam jsme doporučili změnu toho revolvingového úvěru, jestli by šlo navrhnout schválit, aby to bylo od jednoho bankovního ústavu, obě dvě. Oba dva ty úvěry. Dobře, děkuju za vyjádření. Zastupitelé si k tomu nějaký dotaz. Nemají občané, nemají, tak já poprosím hlasování. Děkuju, bod byl schválen. Bod za bod 4b, prodej pozemku parcelní číslo 428/1 Vranov. Zastupitelstvo města Mimoň schvaluje dle důvodové zprávy za a prodej pozemku parcelní číslo 428/1 zahrada u výměře 1354 metrů čtverečních katastrální území Vranov Podralském za účelem užívání jako samostatná zahrada za cenu dle zásad pro prodej a pronájem nemovitostí v majetku města Mimoň určenou znaleckým posudkem ve výši 340 000 Kč manželům 481/24 Mimoň za podmínek uvedených v předložené kupní smlouvě a za B kupní smlouvu na prodej pozemku parcelní číslo 428/1 zahrada v katastrálním území Mimoň v předloženém znění a za C ukládá starostovi města kupní smlouvu, která je přílohou tohoto usnesení podepsat. Zde teda doporučila komise ohledně prodejů prodat paní, protože pozemek užívají dlouhodobě podle směrnice a starají se o ně asi 50 let ta rodina. Zastupitelé si k tomu mají nějaký dotaz, nemají občané, nemají, tak já poprosím hlasování. Děkuji, usnesení bylo schváleno. Bod 4c, záměr prodeje pozemku parcelní číslo 4405, lokalita pod Mitexem. Zastupitelstvo města Mimoň neschvaluje dle důvodové zprávy zveřejnění záměru prodat pozemek parcelní číslo 4405 odná půda o výměře 1186 metrů čtverečních v katastrálním území Mimoň. Zde rada doporučila neschvaluje z důvodu toho, že se jedná o to, že tam v podstatě vyústňuje ta cesta potom z té zástavby Mitexu ven, takže ten pozemek přímo zasahuje do komunikace při výjezdu z té zástavby u Mitexu. Zastupitelé si k tomu nějaký jiný dotaz? Nemají občané? Nemají, tak já poprosím o hlasování. Děkuji, usnesení bylo schváleno. Bod 4d, záměr prodeje číslo pozemku parcelní číslo 3075, opakovaná žádost. Zastupitelstvo Mimoň neschvaluje do důvodové zprávy zveřejnění záměru prodat část pozemku parcelní číslo 3075 o výměře cca 20 metrů čtverečních, kdy celková výměra pozemku je 588 metrů čtverečních ostatní plocha v katastrálním území Mimoň. Zastupitelé si mají nějaký dotaz této věci, což to tady jednou bylo. Nemají občané, nemají, tak já poprosím o hlasování.
Děkuji, usnesení bylo schváleno. Bod 4e, nabídka úplatného převodu pozemku parcelní číslo 1049 UP ZSVVM. Zastupitelstvo města Mimoň schválilo ve důvodové zprávě nabytí pozemku parcelní číslo 1049 katastrální území Mimoň. Ostatní plocha o výměře 514 metrů čtvereční za cenu do 50 000 Kč od České republiky zastoupené úřadem pro zastupování státu ve věcech majetkových Rašínovo nábřeží 390/42 Nové Město 128/00 Praha 2 ukládá odboru správy majetku v tomto smyslu prvně na podmínky převodu pozemku s vlastníkem. Zde se jedná v podstatě o část pozemku směrem, jak byla dřív radnice, ta stráň, to je a kus lesa, tam jenom, nebo kus lesíka, nebo co to tam je nahoře, na té Sokolce. Ten pozemek v podstatě město ani moc nepotřebuje, ale aby se ucelili pozemky, tak jsme ochotni nějakou cenu, jako město, rada se dohodla na této ceně, že maximální výše této ceny, protože to opravdu nemá cenu, ten pozemek větší určitě. Zastupitelé, jestli k tomu nějaký dotaz? Nemají občané? Nemají, tak já poprosím o hlasování. Děkuji, usnesení bylo schváleno. Bod 5, změna rozpočtu číslo 5, portál občana. Zastupitelstvo města Mimoň schvaluje změnu rozpočtu číslo 5, navýšení výdajů spojených s pořízením informačního systému portál občana, navýšení financování o 400 000 Kč dle důvodové zprávy a přílohy číslo 1. To se jedná v podstatě, že to je v Guinnessu program, kdy občani už se nebudou muset chodit na úřad, platit popelnice, platit psy, všechno. V podstatě si na to kliknou, budou mít přihlašovací údaje, kliknou si na ten, přihlásí se tam a vidějí, co nezaplatili, kliknou na zaplacení a pak si to v podstatě jenom všechno už funguje elektronicky, takže prostě nebudou muset chodit na úřad zbytečně. Zastupitelé, jestli kteří mají nějaký jiný dotaz ještě, nemají občané, nemají, tak já poprosím o hlasování. Děkuji, usnesení bylo schváleno. Návrh usnesení, takže bod číslo 6, projekt snížení energetické náročnosti BD v Mimoni. Návrh usnesení. Varianta A. Za prvé, zastupitelstvo města Mimoň schvaluje uzavření smlouvy o přijetí úvěru od České spořitelny AS Obrachtova 1929/62 140 000 Praha 4 IČO 452 447 82 výše úvěru 200 milionů Kč. Účel úvěru, financování projektu snížení energetické náročnosti bytových domů v Mimoni, splatnost úvěru 20 let pravidelnými splátkami jistiny ve výši 833 334 Kč a příslušného úroku dle splátkového kalendáře od 1.7.2023 do 30.6.2043. Úroková sazba fixní na 10 let je 2,14% a zastupitelstvo města Mimoň ukládá starostovi města by úvěrovou smlouvu, která je přílohou číslo 3 tohoto usnesení podepsat. Za druhé, zastupitelstvo města Mimoň schvaluje změnu rozpočtu číslo 6 navýšení dlouhodobě přijatých půjčených prostředků, závorce navýšení financování a navýšení výdajů na zateplení bytových domů o 200 milionů Kč na základě uzavření smlouvy o přijetí úvěru dle důvodové zprávy a přílohy číslo 1. Za třetí, zastupitelstvo města Mimoň schvaluje změnu rozpočtu číslo 7 navýšení výdajů na úhradu úroku z úvěru a navýšení financování o 500 000 Kč na základě uzavření smlouvy o přijetí úvěru dle důvodové zprávy a přílohy číslo 2. Varianta B. Za prvé, zastupitelstvo města Mimoň schválilo uzavření smlouvy o přijetí úvěru od Komerční banky AS na příkopě 969/33/114/07 Praha 1 IČO 450 370 54, výše úvěru 200 milionů Kč. Účel úvěru, financování projektu snížení energetické náročnosti bytových domů v Mimoni, splatnost úvěru 20 let pravidelnými splátkami jistiny ve výši 833 334 Kč a příslušného úroku dle splátkového kalendáře od 1.7.2023 do 30.6.2043. Úroková sazba fixní na 10 let je 2,16% a zastupitelstvo města Mimoň ukládá starostovi městu úvěrovou smlouvu, která je přílohou číslo 3 tohoto usnesení podepsat. Za druhé, zastupitelstvo města Mimoň schválilo změnu rozpočtu číslo 6, navýšení dlouhodobě přijatých půjčených prostředků na navýšení financování a navýšení výdajů na zateplení bytových domů o 200 milionů Kč na základě uzavření smlouvy o přijetí úvěru dle důvodové zprávy a přílohy číslo 1. Za třetí, zastupitelstvo města Mimoň schvaluje změnu rozpočtu číslo 7 navýšení výdajů na úhradu úroků z úvěru a navýšení financování o 500 000 Kč na základě uzavření smlouvy o přijetí úvěru dle důvodové zprávy a přílohy číslo 2.
Zde se jedná teda o tu půjčku 200 milionů káče na zateplení domů, jak jsme měli dvě schůzky jako zastupitel o tomto. Probíralo se to veřejně i v televizi v Mimoňské, všude. Dostali jsme na 31 žádosti jsme dostali, teda žádosti o dotaci jsme všechny dostali, tyto dotace. Vychází to zatím kolem 91 milionů, teda ty dotace. Záleží to, ty se snižují podle toho, za kolik vysoutížíme dům, takže když soutížíme za 280 milionů, tak 31,5% je prostě míň najednou. Takže se musí říct, že jsme dostali na každý dům asi 31,5%. Nehrozí tam, že bychom museli hlídat to, kolik ušetříme na teple, protože v této dotaci to není. A prostě dotaci, když splníme, jaký máme vyprojektovanou, nic tam nepoškodíme, tak i v podstatě bychom neměli tuto dotaci vracet. To je asi tak všechno. Pan Kajzer? Já se jenom zeptám, když se bude projednávat i ten bezúročná půjčka od státu, proč se jako důsledně nešlo po té bezúročné půjčce, jako než to vzít od banky. Já vím, že od banky to je jednodušší, protože banka nevyžaduje žádný záruky, banka nás má přečtený, nehledě k tomu, že když jsem koukal na nabídku České spořitelny, tak je vidět, že pan Helebrant to zpracoval velice dobře, protože byl vždycky střícný vůdci městu, ale myslím si, že bylo lepší napřed zkoušet tu bezúročnou. Tu bezúročnou nemůžeme zkoušet dřív, než bude mít zajištěný předfinancování půjčky. To jsme řešili právě na tom fondu, kdy dokud my neschválíme tenhle ten úvěr, jakože si ho bereme, protože on je, my když ho nedočerpáme, tak ho nedočerpáme. V podstatě stát rozhodne do 30 dnů plus minus, oni tam mají 30 dní, řekněme 2 měsíce v té covidové době a v tu chvíli, když nám ho schválej, ten úvěr, tak my dočerpáme, já nevím, vychází to asi 70 milionů, že bychom měli mít úročnou půjčku a ten zbytek, těch 139 milionů, bezúročnou. Ale my nevíme, jestli nám ho schválí stát, i když vypadá to jako, že asi jo, že to s tím nedělají problémy, ale oni musí vědět, že máme na to předfinancování, ten úvěr si prostě nemusíme dočerpat, ten je daný tak, že ho nemusíme dočerpat, těch 200 milionů, kolik si z něj vememe, tolik si z něj vememe. A je to o tom předfinancování. Takže proto máme, pak je tam ten druhý, ten revolvingový, ten je na 50 milionů, to je na předfinancovávání dotace a ten se splácí, to, až u toho druhého se dostaneme, tak to řeknu rovnou, tam se dostaneme v podstatě, ten se splácí zároveň dotací jenom na 2 roky. Ten se splácí vždycky, když přijde dotace na ten dům, tak z toho se splácí půjčka těch 50 milionů. Ale dneska, jak jsme to propočítávali ještě, tak říkal i pan Axman Borážek, který zpracovává těch 31 dotací, které zpracovával, teď čeká jenom na to, až bude mít usnesení od zastupitelstva, že jsme schválili tu bezúročnou půjčku a i tady tu, aby bylo vidět, že máme na předfinancování, tak pak to hned dává žádost na ten bezúročnej a uvidíme, jestli to dostaneme nebo ne. Já jsem jde říkal, že to dostaneme, že to slibuju, ale já si myslím, že na 90% to dostaneme. Takhle, úvěr, když si vezmeme 200 milionů teďka od téhletý banky, jakoby, tak úvěr roční splátka v průměru na těch 20 let vychází 12,35 milionů korun, to nás vychází každých 10 let, to je v podstatě každý rok na těch dobu 20 let. Pokud dostaneme bezúročnou půjčku, pokud se povede dostat ty dotace, tak to bude 10,5 milionů na 20 let ročně. Tam prostě budeme přeplácet asi plus minus těch 10 milionů, 70 milionech max. Když se to povede, získáme asi 37 milionů na úrokách další dotaci. Takže je to tak, je to prostě takhle daný. Další dotaz? Mají občané? Nemají, tak já poprosím o hlasování. O Ačku, první, o Ačku. Děkuji, usnesení bylo schváleno. Bod 6b, revolvingový úvěr na financování projektu. Návrh usnesení, varianta A. Zastupitelstvo města Mimoň schvaluje uzavření smlouvy o přijetí revolvingového úvěru od České spořitelny AS Olbrachtova 1929/62 140 000 Praha 4 IČO 452 447 82. Výše úvěru 50 milionů KČ. Účel úvěru financování projektu snížení energetické náročnosti bytových domů v Mimoni. Splatnost úvěru nepravidelnými splátkami na základě
obdržených finančních prostředků na dotace nejpozději do 30.6.2024. Úroková sazba pohyblivá 1M PRIBOR plus 0,19% PA. Zastupitelstvo města Mimoň ukládá starostovi města úvěrovou smlouvu, která je přílohou číslo 3 tohoto usnesení podepsat. Za druhé, zastupitelstvo města Mimoň schvaluje změnu rozpočtu číslo 8 navýšení dlouhodobě přijatých půjčených prostředků, závorce navýšení financování a navýšení výdajů na zateplení bytových domů o 50 milionů KČ na základě uzavření smlouvy o přijetí revolvingové úvěru dle důvodové zprahy a přílohy číslo 1. Za třetí, zastupitelstvo města Mimoň schvaluje změnu rozpočtu číslo 9 navýšení výdajů na úhradu úroku z úvěru a navýšení financování o 100 000 KČ na základě uzavření smlouvy o přijetí revolvingového úvěru dle důvodové zprávy a přílohy číslo 2. Varianta B. Za prvé, zastupitelstvo města Mimoň schvaluje uzavření smlouvy o přijetí revolvingového úvěru od Komerční banky AS na příkopě 969/33 114.07 Praha 1 IČO 453.17.054, výše úvěru 50 milionů KČ, účel úvěru financování projektu snížení energetické náročnosti bytových domů v Mimoni, splatnost úvěru nepravidelnými splátkami na základě obdržených finančních prostředků na dotace nejpozději do 30.6.2024, úroková sazba pohyblivá 1M PRIBOR plus 0,17% PA. Zastupitelstvo města Mimoň ukládá starostovi města úvěrovou smlouvu, která je přílohou číslo 3 tohoto usnesení podepsat. Za druhé, zastupitelstvo města Mimoň schvaluje změnu rozpočtu číslo 8 navýšení dlouhodobě přijatých půjčených prostředků, závorce navýšení financování a navýšení výdajů na zateplení bytových domů o 50 milionů KČ na základě uzavření smlouvy o přijetí revolvingového úvěru dle důvodové zprávy a přílohy číslo 1. Za třetí, zastupitelstvo města Mimoň schvaluje změnu rozpočtu číslo 9 navýšení výdajů na úhradu úroku z úvěru a navýšení financování o 100 000 KČ na základě uzavření smlouvy o přijetí revolvingového úvěru dle důvodové zprávy a přílohy číslo 2. To už jsem tady říkal na předešlém bodě. Zde jsme nejdřív jako rada doporučili tu Komerční banku, ale na základě finančního výboru doporučení jeho jsme se rozhodli přehodnotit na úterní radě a doporučujeme teda to dát všechno do té jedné spořitelny, aby to prostě byl jeden úvěr u jednoho bankovním režimu, protože se jedná o dalších 31 dotací, kdy je možnost pochybení a rozdíl tam je do 100 000 maximálně na těch revolvingových úvěrech. Ale je to jednodušší a zamezí se možnosti chyby u takovéto velkých věcí. Zastupitelé, jestli kterým má nějaký dotaz, nemají občané, nemají, tak já poprosím o hlasování. O Ačku. Děkuji, usnesení bylo schváleno. Bod za 7. OZV o stanovení školských obvodů. Zastupitelstvo města Mimoň v souladu s ustanovením paragrafu 84 odstavce 2 písmena H zákona číslo 128/2000 sbírky o obcích. Závorce obecní zřízení ve znění pozdějších předpisů vydává obecně závaznou vyhlášku číslo 1/2021, kterou se stanoví školský obvod a část školského obvodu základních škol zřízených městem Mimoň. Zde se jedná o to, že školský zákon určil, že obce by měly mít, vlastně mají mít, uzavřený školský obvody se spádovými školami, takže jsme šli zároveň se tam určuje, že mají doplácet na školská zařízení, to je družina a jídelna. Pokud ty děti do nich chodí, pokud nechodí, tak se za to nic neplatí. A takže jsme vešli v jednání se všema obcema, které sem jezdí, která nejvíc dětma, které mají, jakoby nemají školské obvody, takže s Ralskem normálně jsme se dohodli, s Bertolticema jsme se dohodli, ale žáci Brniště, pan starosta odmítl platit, nevím, 1500 korun, když dítě bude chodit na obě, ale u něj se jedná o žáky od 6. třídy výše, takže v podstatě do družiny nechodí, tak se asi o 30 000 tam šlo u něj, takže se dohodl se zákupem, že žáci budou jezdit do zákup jeho. Tak proto tam není Brniště uvedeno tyto žáci. To je asi tak všechno, protože tímto jsme splnili zákon o školství. Zastupitel si má nějaký k tomu nějaký dotaz. Pan Chýle. Víte, já mám takový pocit, že si bereme ty děti a ty rodiče vlastně v tom Brništi trošku jako rukojmí. Tak nějak mi to připadá opravdu, když se, já teda chápu, že tam je starosta, který nechce komunikovat, ale ten starosta tam za rok už nemusí být. A my jako se snažíme být spádová obec, tak bychom měli mít teda zájem o tyhle ty lidi, děti, aby nám sem dojížděli.
Pane Chýle, my jsme se opravdu snažili. Bylo jednání v září s nima, pozvali jsme sem ty obce, všechny tři. Bylo s nima jednání, kdy jsem poslal pan starosta, jsem nedojel, pan starosta poslal zástupce místostarostu, pana jediného. Následně jsme chtěli po nás spočítat, kolik to je peněz. Vychází to u nás, to vychází po odečtení toho RUDu, protože zákon školský mluví v paragrafu 180, že oni nám musí doplácet na ty školské zařízení, ty obce. Je to prostě tam daný v tom RUDu. V RUDu nám totiž jakoby neplatí na tyhle dvě věci. Takže v podstatě mimoňský občani dopláceli svýma penězma na tyhle ty žáky cizích obcí. Což já si myslím, jako, že to jako není košer. Ale my jsme jim nabídli, ono to vychází asi 2400 korun, něco pod, na toho jednoho žáka. Tady ty dvě věci. My jsme se dohodli, že jim to odpustíme na 1500, takže jsme jim jako dali pomalu 1000 korun slevu. Je to jenom symbolický poplatek. U toho Brniště opravdu, třeba když vemu to Brniště v potaz, tak tam jde o to, že oni prostě odmítl pan starosta o tom úplně jednat. Napsal mi, že on si sem bude dávat děti v podstatě jak chce, protože ředitel školy musí ze zákona přijmout žáka, protože ono sem pošle, takže odmítl školský obvod, když mu to nařizuje zákon. Prostě odmítl takto jednat, takže jednání v podstatě s ním žádné nebylo, i když si měl domluvit schůzku se mnou v lednu, tak odmítl jednat. Není to nic proti těm rodičům, ten školský obvod se dá vždycky rozšířit. Když přijde jiný starosta a řekne, že to sem chce dát, tak my mu v tom bránit jakoby nebudeme. My stačíme navýšit, můžeme navýšit kapacitu škol, ale pan starosta se rozhodl, že ne. V podstatě si spíš myslím, že si vzal rukojmí on, ty rodiče, protože autobus jezdí až na sídliště pod Ralskem, třeba když to budu brát přímo před školu. Tam jezdí ty autobusy přímo. Je to všechno zařízené, dokonce ten školský obvod umožňuje, když uzavřeme školský obvod, jakoby ty obce, tak teď by na to měly profitovat obce Ralsko, obec Bertoltice, mohly na tom profitovat i obec Brniště, protože v tom školském zákoně je napsáno v jednom odstavci, já nevím kde, v paragrafu nějakým, že Liberecký kraj v tu chvíli musí přispívat na autobusovou dopravu, pokud je školský obvod dále 4 kilometry. Teď si podle mě přispívá Brniště na to ze svýho, takže by na tom ještě jako vydělalo, ale odmítl to, já opravdu nevím proč. Pan Kajzer. Já jenom bych se to prakticky řekl už za mě. Je pravdou to, že ta nabídka může jít příští rok znova, není problém, prostě pokud pan starosta dostane rozum, anebo pokud se tam změní vedení, tak není problém, prostě pokud bude ten zájem, to vzít zase zpátky pod ty křídla mimo ně. Ano, a opravdu si myslím, jako, že na to mohli vydělat, protože ten školský obvod, já nevím, jak se dotujou teďka ty autobusy sem, ale Liberec musí ze zákona zařídit potom tu dopravu a platit ji ze svýho, jakoby nemusí přispívat ta obec na tu dopravu těch žáků do těch měst. Takže nevím, jakoby. Nějaký další dotaz? Občané, jestli mají nějaký dotaz k této věci, nemají, tak já poprosím o hlasování. Děkuji, usnesení bylo schváleno. Bod za 8. Individuální dotace svaz tělesně postižený. Zastupitelstvo města Mimoň schvaluje přidělení individuální dotace z rozpočtu města Mimoň ve výši 70 000 Kč svazu tělesně postižených v České republice z SMO Mimoň, sídliště pod Ralskem 603 471 24 Mimoň, IČO 711 83 973 na projekt dotace na činnost MO zdravotně postižených, schvaluje uzavření veřejnoprávní smlouvy a ukládá starostovi města smlouvu podepsat. Zde se jedná o to, že ten svaz tělesně postižených si žádá každý rok o 3 dotace, které vycházejí prostě nad 50 tisíc, takže to musí do zastupitelstva. Ale to si asi podle mě požádali jenom o jednu. Zastupitelé si k tomu nějaký bod nemají, občani nemají, tak já poprosím hlasování. Děkuji, usnesení bylo schváleno. Bod 9. Výroční zpráva Městského úřadu za rok 2020. Zastupitelstvo města Mimoň bere na vědomí výroční zprávu o činnosti Městského úřadu na rok 2020. Výroční zpráva je přílohou tohoto usnesení. To je výroční zpráva. Já teda k ní něco řeknu, nikdy se k tomu moc nemluví. V té výroční zprávě, pokud si ji přečtete, tak zjistíte jakoby na začátku, že se jedná o
že byla složitá situace ohledně covidu a takové věci, co zařizovalo město pro podnikatele, jak se opouštěli nájmy, zařizovalo nějaký dezinfekce a takové věci. Ale podle mě jedna z nejdůležitějších věcí, co tam je, tak je u financí napsáno, že město hospodařilo loni s 220 milionama, v podstatě mělo naplánovaný rozpočet a zůstatek nám zůstal z loňska 19 milionů. Takže loni jsme pomalu přes 19 milionů, pomalu 20 milionů město ušetřilo loni, jakoby bylo plusové v rozpočtu. Já si myslím, jakoby, že jedna z nejdůležitějších věcí tam, následně tam jsou nějaký, pokud tam jsou i dále tabulky, se na ně podívejte o tom, kolik bylo naplánováno v rozpočtu na investice a kolik se proinvestovalo, je to tam krásně naznačené. Myslím si, že by ta zpráva stojí za to, abyste si ji přečetli některé části, které vás zajímají v této věci. Cítíte opravdu, že obec je na tom z finančního hlediska není velmi dobře, máte tam i zůstatek, že zůstatek rozpočtu byl na konci roku teda někde kolem 80 milionů na účtech, nebo dnešnímu je tam kolem 80 milionů na účtech. Jinak, když už jsme u těch financí, tak daně chodí zatím podle předpokladů, co jsme si naplánovali v rozpočtu, tak v podstatě chodí úplně tip-top přesně zatím. Uvidíme, jak se otevře ekonomika nebo se neotevře ekonomika. Zastupitelé si mají nějaký dotaz k této věci? Nemají, občané nemají, tak já poprosím hlasování. Děkuji, usnesení bylo schváleno. Za 10. zápis jednání kontrolního výboru. Zastupitelstvo města Mimo bere na vědomí zápis jednání kontrolního výboru ze dne 7.4.2021, které je přílohou důvodové zprávy. Zastupitelé si mají něco ke kontrolnímu výboru. Pan Ráček. Já bych se chtěl jenom zeptat k tomu zjištění kontrolního výboru k bodu R21188, kde jsou jakési nesrovnalosti v zápisu, jestli to bylo opraveno. Tady píše kontrolní výbor ověřit a případně upravit zápis, neboť v návrhu usnesení je uvedeno schvaluje, jak v bodu A1 a tak v bodu 2, avšak v zápise je uvedeno neschvaluje. Já nevím teďka, kdo to měl na starost. Paní tajemnice, víte k tomu něco? Nevíte. Tak my vám dáme odpověď do příští rady a já to zjistím zítra. Jo? Jestli to už bylo opraveno nebo ne. Další dotaz ke kontrolnímu výboru? Nemají. Zastupitelé, občané nějaký dotaz? Nemají, tak já poprosím o hlasování. Děkuji, usnesení bylo schváleno. Za 11. zápis jednání finančního výboru. Zastupitelstvo města Mimoň bere na vědomí zápis jednání finančního výboru ze dne 19.4.2021, který je přílohou důvodové zprávy. Zastupitelé si mají nějaký dotaz k této věci? Nemají, občané? Nemají, tak já poprosím o hlasování. Děkuji, usnesení bylo schváleno. Za 12. zpráva o kontrole plnění usnesení. Zastupitelstvo města Mimoň schvaluje zprávu o kontrole plnění usnesení, která je přílohou tohoto usnesení. Zastupitelé si mají nějaký dotaz? Nemají, občané? Nemají, tak já poprosím o hlasování. Děkuji, usnesení bylo schváleno. Bod za 13. Návrh podání žádosti dotace z dotačního fondu Libereckého kraje programu 8.6 podpora retence vody v krajině na projekt terénní úpravy zámeckého parku v Mimoni obnova tůně. Zastupitelstvo města Mimoň schvaluje návrh podání žádosti dotace z dotačního fondu Libereckého kraje programu 8.6 podpora retence vody v krajině pro projekt terénní úpravy zámeckého parku v Mimoni obnova tůně. Zde se jedná teda o tu tůň v zámeckém parku. Stavební povolení jsme dostali minulý týden, jsme dostali stavební povolení a v podstatě tu žádost o dotaci stíháme opravdu tip-top, díky tomu, že to stavební povolení přišlo takto pozdě. Jinak je tam plánovaná akce asi kolem 800 tisíc z DPH by mohlo stát vyčištění této tůně a rozšíření její.
zastupitelé, jestli mají nějaký dotaz této věci. Nemají, občané nemají, tak já poprosím hlasování. Děkuji, usnesení bylo schváleno. Bod za 14. Schválení úvěru ze Státního fondu podporu investic na akci snížení energetické náročnosti bytových domů v Mimoni. Já zde přišlu teda usnesení, než trochu jiné, než jste dostali, protože se tam musela dopsat jedna věta, protože stát chce, aby se ručilo v podstatě tím majetkem. Banky to nechtějí, ale stát jo. Zastupitelstvo města Mimoň schválilo bezúročný úvěr ve výši 139 milionů 035 087 KČ ze Státního fondu podporu investic v rámci programu zateplování dle NV číslo 16/2020 sbírky se splatností 20 let na akci snížení energetické náročnosti bytových domů v Mimoni. Úvěr bude zajištěn zástavním právem k nemovitým věcem dotčených akcí, na nichž je úvěr poskytnut. Zde se jedná teda o tu bezúročnou půjčku, vychází to na 139 milionů, je to těch 31 žádostí, ale stát chce, že se musí ručit prostě tou částí té půjčky, těch 45%, nebo kolik to je, ale nevím přesně, 45% z ceny té nemovitosti. Prostě to stát chce jako ručení. Banky to po nás nechtěly, protože nám důvěřují, ale stát nevěří obcím. Takže zastupitelé si k tomu nějaký dotaz nemají, občané nemají, tak já poprosím o hlasování. Děkuji, usnesení bylo schváleno. Za 15. návrh podání žádosti o dotaci z dotačních fondů ministerstva vnitra na nákup vlastnického auta. Zastupitelstvo města Mimoň schválilo návrh podání žádosti o poskytnutí účelové investiční dotace pro jednotky sboru dobrovolných hasičů obcí v roce 2022. Dotace z ministerstva vnitra výzvy LSDH V1 2022 pořízení nové cisternové automobilové stříkačky. Zde se jedná o to, že stát vyhlásil dotaci, nevím teda, jestli na ní bude moc došáhnout, ale asi jo, protože jsme jedno auto koupili v roce 2006, nebo 7, teď nevím, 2009, nesplňujeme nějakou 15-letou lhůtu, ale naši hasiči jsou JPO 2 a JPO 3, takže bychom teoreticky mohli žádat na to JPO 3 nebo JPO 2, nevím, z kterého auta, na který auto to bylo, tuto dotaci. Já nevím, kolik je, myslím, že je 2,5 milionů vyhlášena. Zastupitelé, jestli k tomu nějaký dotaz. Nemají, občané nemají, tak já poprosím o hlasování. Děkuji, usnesení bylo schváleno. Za 6. návrh podání žádosti o dotaci z LAK Podralsko zase výzvy MAS číslo 7 na akci rekonstrukce náměstí 1. máje v Mimoni. Zastupitelstvo města Mimoň schválilo návrh podání žádosti o dotaci z LAK Podralsko zase výzvy MAS číslo 7 v souladu s programovým rámcem PRV SCLLD. Schválím ministrem zemědělství v závorce ŘO programu rozvoje venkova. Konec závorky na akci rekonstrukce náměstí 1. máje v Mimoni. Zde se jedná teda o to náměstí Mimoni, kdy nyní v květnu už by měla nastoupit SVS, která už podepsala smlouvu, bude se tam překopávat teda ta kanalizace a voda. Uvidíme, kdy dokončí oni tu první svoji etapu, protože tam je to složitější nějaký následně, doufám, že to neskočí archeologové moc. Do toho následuje teda naše část stavby, která se bude nyní soutěžit. Jinak v podstatě tady tohleto se jedná o žádost, kdy můžeme dostat až kolik tam je procent. Asi kolem 4 milionů můžeme dostat na tu akci a celková akce má zatím kolem 10 milionů. Nemůžeme žádat na té akci úplně o všechno, tam se žádá mimo parkovací místa, ale na tu pokládku novou a takové věci, na to můžeme žádat v této dotaci i na osvětlení a takové věci. Jinak, pokud tato nevyjde, tato dotace, tak stejně budeme žádat IROP, snad možná něco vyhlásí od 1.7., ale už to nevadí, protože od 1.1.2021, pokud začneme soutěžit i věci a budeme to stavět, tak můžeme žádat i dodatečně do toho IROPu, takže uvidíme, jestli nějaká dotace vyjde nebo ne. Zastupitelé, jestli k tomu nějaký dotaz? Nemají, občané nemají, tak já poprosím hlasování. Děkuji.
okamžiku usnesení bylo schváleno. Než začne diskuze, tak já jenom chci požádat zastupitele, aby mi napsali e-maily asi tak do půlky května, aby jsme se rozhodli, jestli chceme jít do dražby Falconu, nebo ne, někdy v půlce června má dražit Falcon, vyvolávací cena je kolem 4 milionů. Tak jestli mi dáte vidět třeba do 15. května, aby jsme to připravili i do zastupitelstva, aby jsme viděli si ano nebo ne, jestli tu dražbu ano nebo ne. Pan Ráček? Mně je možnost si zapsat ano. Ano, ale musíme se pak ještě dohnout na ceně na takových věcech. 4 miliony vyvolávací cena. Nevím, kolik tam bude dražitelů a takových věcí. Tak, nyní teda diskuze. Zastupitelé si mají nějaký dotaz. Nemají občané. Nemají, tak já ukončil teda dnešní zastupitelstvo. A užijte si klidné jaro a hlavně teplé jaro, které zatím je hodně studené.